Má tak trošku z vlastní znělku, mám pocit. Tak teď nalevo, soustředím se. Wow, wow, wow. Bych měl stihnout. Pokud jsem to stihnul minule, tak to stihnu teď. Akorát opatrně. Já myslím, že tohle by mohlo být předposlední odvezení zákazníka. Zatím. Sakra, kde se přejel nebo? Počkej. Co musím zamyslet. Jo, se přejel. Teď nalevo. Naštěstí mám dost času. Teď nalevo znovu. Bez rozlížení se tam vyjedu. Jo, to je ono. Jo. Tady někde. Kde je vchod? Ironmongers? Tady máte, drobné si nechte. No, ten je spokojený, se zdá. Podle tónu. Ještě mi dal drobné navíc. Ty vole. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Malá Itálie. No, to je to místo. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Sranda, jak všichni radí taxikářovi, který... Taxikáři by měli mít jasný přehled o celém městě. A tady se zdá, že moc mi nedůvěřují. Což je asi pochopitelné, protože... Wow. Sakra, proč mě pořád někdo věždí? Oni dělají přestupky. Takže... No a teď jedu do Malé Itálie. Malá Itálie se tomu říká, protože v 30. letech 20. století v Americe bylo hodně přistěhovalců. Byla to, nevím přesně proč, byla to nějaká hospodářská, začátek hospodářské krize, myslím, nebo co. Takže byla pod, a dobře, teď vůbec nevím, o čem mluvím. Typuju. Vím, že teda tam byla někdy v té době hospodářská krize, já mám takový pocit, že možná proto byla potřeba levná pracovní. Ty vole, ještě tam nejsem. Teď jsem ještě ani nejsem. Tě. Se snažím jít podle předpisu. Jsem to chtěl. No a byla potřeba levná pracovní síla, takže se začalo do Ameriky stěhovat hodně přistěhovalců. Z Itálie hodně, takže... Já jsem vlastně taky, ten Tommy, je přestěhovalec, Tommy Angelo, ne se jmenuje celým jménem, přestěhovalec z Itálie a právě v té Malé Itálii, takové, tam je těch lidí z Itálie vůbec nejvíc, takže proto se mu říká Malá Itálie. Tam má i ten Salieri, což je i podle mě nejde poznat, že je to Ital. Že celá ta Salierovská mafie je složená z Italů. Byli tam ještě je hodně Irů a dalších Evropanů, ale ti Italové mají prostě takové asi nejvýraznější místo tam. Nevím přesně, kdy začala ta krize. Tohle je taky doba prohibice, kdy taky hodně kvetla vlastně mafie. Někdy v těch 20. letech to začíná. Ta prohibice, jakože zakázání, kam teď se alkoholu, všeho alkoholu prodeje. Že v té době měli všichni pocit, že alkohol je extrémně nebezpečný, že ohrožuje všechny na životě, nebo jako lidi opilí lidi ohrožují všechny na životě. Což je i v současnosti pravda. Měli jakože pravdu, ale problém byl v tom, že lidi se nechtěli zdát alkoholu, takže mafie měla ideální příležitost prodávat nebo pašovat alkohol z Evropy nebo odkud, kde byl alkohol jako volně přístupný a prodávali ho prostě nelegálně. Takže opilí lidi byli pořád, takže akorát teda museli víc maskovat. A navíc se ještě rozšířila jako mafie, prostě obchodování mafiánské.
Takže zločinec, zločinecké organizace byly na rozkvětu, což tomu se asi nikdy nedá vyhnout. V současnosti vlastně taky. Wow. Když jsou zakázané drogy, což je, jako je jasný, že by měly být zakázané. A i alkohol by měl být asi ne zakázaný úplně, ale třeba omezený. Ale prostě ta lidská natura prostě to má v sobě, že wow, nikdo se nechce vzdát věcí, na kterých je závislý, nebo které mu dělají dobře. Takže sám skoro jsem. Nakonec to vždycky nějak obrátí proti tomu zákonu. A někdo toho zneužije. Pro svoje potřeby. Dobrý, ty jo. Bych nemohl být taxikář. Tak. A teď si udělám malou pozičku. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. No, dostali jsme se zpátky do těch míst, kde jsme, kam jsme odvezli ty mafiány. Před nějakou dobou. Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Au. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. No a teď je otázka, co měl dělat. Nechat si spravit fasádu? Nebo utéct? Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Prase jsem prostě neměl šanci. Tak jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdy... Tady mám zelené šipky, které mi ukazují, kam mám běžet. Mohl bych ježet přímo rovně k Salieriho baru. Bylo by to lehce nepříjemné, ale bylo by to možné. Ale tady tahle ty postranní uličky jsou zajímavější. Jsou takové... Je vidět ten život těch Američanů. No a musím prostě běžet neustále a vyhýbat se, trošku kličkovat. Teď nalevo možná? Sakra, kam mám běžet? Vidím, že jdu správně zatím. Takže zdá se, že mi nechcou jenom spravit fasádu, ale chcou mě aj zabít. Což není úplně něco, co bych chtěl. Takže teď už mi nezbývá nic jiného, než utéct. Už se mnou nechcou dohadovat. Takže tak pozorujou v klidu všichni. Jakoby nic, prostě. A někdo tady někoho chce zabít, no a co? A teď, když policii potřebuje člověk, tak nikde není k dispozici. No co, zajímavý pozorovat, jak tady prostě lidi... Lidi prostě dělají svoje věci. Už tam jsem. Možná to přežiju. Ty vole, oni mají nekonečné množství amunice, nebo co? Munice. Mě opravdu nemají rádi. Zavřeno. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka.
Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marně. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohat. Vidím, že změnil názor docela rychle. Ale má pravdu teda, že? Když ho chce ta mafie zabít, tak je možná lepší dělat všechno pro to, aby to neudlala. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tedy taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbýval. Uvidíme, Franko, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude chtít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc.
No a tím začíná moje první oficiální mise pro mafii. Kterou ale nechám na příště asi. Dal jsem pěkný pokrok dneska. Takže zatím díky za sledování a zatím čau.